Tak, tady je máma s Jonášem a po mě. Čau, tati! Nazdar! A po mě na tanvalském špičáku. Tamhle jedou nahoru. Dobrý, neboj, dobrý, paráda, neboj, dobrý. Od tamtud to si jíždějí dolů. Protože tady ještě takový dětský. Dobrý, se nedějte, přibližovák. No a ten nemá vůbec žádný sklon. Takže tam no, jsme byli ráno a teď už tam nejezdíme. No, tady spí náš poklad, rozárka. Tamhle znova teda za chvíli pojede Jonáš dolů. Tanovalský špičák, 6. dubna 2013. Ještě pořád sníh.